Ta naše hospoda od zora od zdola, to je pěkný zařízení. Mně je... Já jsem se zas posral, kurva, to je ostuda. To je ostuda, ty vole. Nespadne, nespadne. Mně tyhle věci nikdy nespadly a ani nikdy padat nebudou. Ne, mě ty věci nepadají. Se začen, píčo! Na dnešní stream jsem si tematicky koupil krabicák. Jako je to tematický na tadyhle ten stream, ale neříkej, že si to udělal speciálně pro něj. Ty jsi prostě jenom trefil se svým daily kupováním krabicáku. To je ten pán, který měl PS5 konferenci, která uspala úplně všechny. Resident Evil 4 je nudná a špatná hra? Ne! Ty jsi nudný a špatný. Víte, co se stane klasicky? Já přijedu za Radovanem a řeknu mu, hej Radované. Víš, že tvoje hláška, kterou si udělal 4 roky zpátky na streamu, tak se dostala do Mikýřovy úžasný pouti internetem a Radovan. Co to je? Radovan mi dropne velký tučný prostě, kdo? Sora Popin vyvolal ducha Michaela Jacksona, reálné. Kámo. More si nějak přibral? No a tvojí mámě to nevadí. Prostě to není, že by fázi byly malý byty. Jenom prostě velká pán, velká byt víc platit, že jo? Tam jsou záchody včetně sprchy. No a? A jako chceš mi říct, že u nás, je jako u nás v běžných bytech, je jako, je standardní, že máš jednu místnost na sprchu a druhou na záchod? To je jako standardní v klasickém bytě za klasický peníze u nás. Jo? Co? Co si děláte prdelné, čet? To jaký Rothschildi jste? Sprcha je nad tím Jo, ty to myslíš takhle, že oni mají jako záchod přímo ve sprchovém koutě? Nebo jak, já teď... Vy nechčijete do vany? Čet, okej, vy jste tady zase... Ale mně je jedno, jestli chčijete do umyvadla nebo do vany. Já se chodím prostě vysrat na dvů. Ne asi. Srát ve vlastním bytě. Fuj, to pak musím uklízet. Když se vyseru na dvoře, tak to je problém společenství vlastníků. Velká potřeba. Hodit bobek je obnova. I da pupu. Ale tohle to si můžu. Trapné tepláky. Na doma k telce s pivem po pravici, popcornem po levici, mech proč ne? No jistě. Moje tepláčky, když zrovna naši hrajou, vole, kokotí, kurva, zase Arsenal, to ty vole, to trounuli. Normálně já jsem chtěl zvracet, vole. Co nechám zatím tyhle, kdy zjistím, kolik je teplota. Tady máš hora vlevo nahoře, jak teplej seš ty, jo, tak to jo. Už neexistuje streamer, který by tuhle hru nehrál. Existuje, ale ty akorát sleduješ top 10 nejsledovanějších a pak si stěžuješ. Ty kukute, když chceš underground, tak prostě hledej underground, píčo, ježišmarja, ty vole. Budu tady novým pózerům vysvětlovat, jak bejt kurva punk. Ježišmarja, ty vole, ta dnešní generace si už fakt neumí ani poradit, to je hrozný, vole. Tady vyčuhuje něco zajímavého, je potřeba to vyprostit z kardinálních sraček. Trefa, mám to, dobrý cígo. Bordel, hnus fialový. Nechutná smrdutá sračka a ty se v tom právě hrabeš. Nechutný. Dobrý no, takže jsem můj level smraďožství. Fuj! Další fialový hnus. Poškození oděvu? Ty když jdeš přes to znova, přes to políčko, tak se ti skurví znova oděv a smrdíš ještě... Kurva, další ryba! Do píči! Právě si odhoven. To je skvělý. Načatej energeťák, výborně, to tady nechal Máša po Madmong Party. Kdo bydlí tady? Standa Grznár. Pičo, to je nejlepší dřepač v republice!
More tady snad si myslíš, že všichni kradou, ne? V téhle republice do prdele, kde má slušnej, ty vole, bezďák, sehnat 2 kila? Ty vole, zase pro vás, ta hra mi chce něco naznačit. Če, drž toubu. Pít! Ještě jednou. Peníze škemrám od lidí, kupoval jsem bundu za 2000 ve hře. Si děláš prdel, ne? Bundu za 2000 nemám ani já. Tadyhle z toho se ale chci zbavit, je to tvoje, provizorní stolek. Dík! Už mám druhej, momentálně se cítím jako bezcenná ponrava, posílit sebevědomí. On dostala tuhle dialogovou možnost, využívá zmenu z každý den u mě v DMs. Vyžaduje troll? Ne. Ne, ne, v té hře je perk troll. Odpadní potraviny, to jsou ještě poživatelné kousky. Přiotráven? Do píči! Burger! Představte si, že by všechny kontejnery v Praze měly nedojezený burgery. To by zmrdus dlouho nevydržel na ulici. Přijdu od Klauda a vidím, že jste oba úplně stejný. Oba máte stejnou plešku a dokonce hrajete stejný hry. Já to mrdám. Je čas to ukončit. Je čas prostě. Je to vynikající zábava a zdroj obživy. Já jsem akurat přišel z mrdačky, jsem uspokojil 2 lesbičky, čo ti povím, klasika oralí kvili zal som kundičku, už len tomu jedna vec chybalo a ty medzi nás, aby to bylo perfektně tak či onak, fajnový večer mám za sebou, feels goodma. Reálný příběh, pak má hoši, tenhle ten cápek skóroval a přijde ještě donatenout. Ano, by si sem, prosím kámo, prosím, mohu ty vole. Si na jeden den vyměnit svůj život za tvůj? Vojto, prejmi ma vo svojom srdci a zažijeme spolu riadne orgie my dva a i další chlapy, aby ženy. Ty píčo, tak před chvíli to byly lesby a teď to jsou by ženy? Let's go! Neviděl byste, kde tu najdu nějakou vegetariánskou restauraci? Vegetariánská restaurace? Víte, že moje jídlo žere vaše jídlo? Vyžaduje troll. Kamo, já se musím naučit toho trolla, to jsou odpovědi. Zastihli jste mě v dobré náladě, dneska klapl obchod s důležitým klientem a koupil jsem si nové auto. Já narazil na Lukáše na ulici. Kde obyčejně parkujete, abych věděl, když se budu potřeba vychcát? Tento kostel za minulého pátera nepobral příliš reputace, je potřeba obnovit slávu tohoto zámku. To je doslova Kingdom Come Deliverance Quest v bezdňácký hře. Sně slepidlo, tak si ščura. Dejon. Zdarve spolek, jak to jde? Jo, zrač, škáč, nežer, kundo. Mumli si, nežeru ty kundo. Totálně našrot, nerozumím ani slovo. Ty když je v balíku, tak teď určitě vyjde žebrání. Ty mrtko, bohatej skurvisinu! Pojebaný kapitalisti, milionáři zachcaný. Mrtky! Za komoušů bylo mnohem líp, kámo, znárodnil bych všechny tyhle ty píčuse. A tak, jedem. Kamu, tam jsou 3 a já to stejně minu, já jsem prostě retardovaný. Jenom jeden musí zmáčknout Ečko, když to je v zelený, zmáčknu to dřív. Co chceš? Bubas! Jaký má nalejváky, kámo, tady se bavíme o masivních badunkers. Ty pičo, ty smrdíš, vole, lmao. Fuj, to je rychná, vypadni z mýho baru, ale no tak, jednu rundu a vypadnu, polipsy, debile. Táhni. Dobré. Bruno. Pane, drobák by nebyl, vypadáte jako dobrý člověk. Odpal, mrtko. Tak tady v této hospodě jsou příjemní lidé. Města pražského. Oh shit, díky za další jivticoviče. Jsem rád, že si užíváte dnešní homo... Jsem rád, že si užíváte dnešní hobo stream. Holka řekne, stoupnu si tady na H. Nakreslí na zem H a stoupne si na něj. Podobně pradbej vtip. Ten jsem nepochopil. Nejsi na sprchu zvyklý, a tak se jednalo o vcelku nepříjemný zážitek. Tělesný zápach je však historií. Tohle to je dialogový okno, který skočilo Asmongoldovi po tom, co dodělal charitu. Kámo, čum, jaký mají staty. Teď jsem nejvíc kámo, jaký drip mám. Já mám prochcaný hadry, prosraný kalhoty. Ale mám k tomu botasky od Nike. Jízy doslova, ty vole, tady. Ten můj drip, kamaráde, je týr 1. Kurva, dostal achievement, hovno k večeři. Projít 3x ze sebou jedním a tím samým šrapnelem. Kámo, já doslova dostal achievement, půpů. Čas umazat si ruce, achievement. Šáň 100x do šrapnelu. Fuck my ass. Ty jsou samý sračky.